Ahoj, já jsem Petra. A spolu s dalšíma třema bláznama, což je Dan, Jirka a Jirka, jsme založili spoluhru. Momentálně se chystáme na náš největší projekt. V koprodukci s tímhle divadlem. Divadlem na Fidlovačce. Když režisér Tom Hooper natočil tenhle ten Oscarový film Dánská dívka podle románu Davida Ibershoffa, tak zakázali veškerý divadelní adaptace tohohle díla. Chtěli, aby to navždycky už zůstalo jenom jako film. Tady u nás v Čechách ale existuje jedna paní, scénáristka, Kateřina Jonášová, která v rámci svojí životní cesty a svého osobního příběhu tenhle ten příběh zdramatizovala. Dánská dívka je pro mě hodně osobní věc, protože se mi jedna taková dánská dívka narodila a tak vím, jak důležité je otevřeně mluvit o problémech s genderovou identitou. A jí jako jediný na světě dovolili uvést dánskou dívku tady v Čechách. Je to příběh jednoho z prvních mužů, kteří se nechali přeoperovat na ženu. Příběh o hledání vlastní identity, příběh o bezpodmíneční lásce, příběh o touze být tím, kým se opravdu cítíte být. Já jsem Jakub Čermák, režisér inscenace a chtěl bych vás požádat, abyste nás podpořili, protože bychom chtěli udělat takové představení, ze kterého se vám zamotá hlava. Zhruba takhle. A proto potřebujeme vás. Protože už jsme jenom takhle malý kousek od toho, aby se tenhle ten sen stal skutečností a povedla se tady světová premiéra Dánské dívky. Tak jest.